Z uzavřeného jednání mezi Sergejem Lavrovem a britskou ministryní zahraničních věcí došlo k úniku informací. Podle ruských médií britská ministryně zahraničních věcí Liz Trussová zpochybnila ruskou suverenitu nad městy Rostov a Voroněž. Britská velvyslankyně v Rusku Brunertová poté ministryni Trussové vysvětlila, že rostovská a voroněžská oblasti jsou ruskými regiony. Tak to o tom píší noviny. Během uzavřené části jednání mezi ministrem zahraničních věcí Sergejem Lavrovem a britskou ministryní zahraničních věcí Lizou Trussovou v Moskvě britská ministryně prohlásila, že Londýn nikdy neuzná ruskou suverenitu nad Rostovskou a Voroněžskou oblastí.